Výstavní prostory Krajského muzea v Chebu ožily v sobotu 2. října už čtvrtým ročníkem minitrhu regionální literatury, pro který zvolili organizátoři příznačný název Knihobraní. Své publikace tady představilo celkem 25 nakladatelství, muzeí, galerií a dalších vydavatelských subjektů nejen ze západních Čech. Libry, velký nakladatelský dům, muzeum doktora Horáka v Rokycanech, Ašské muzeum, Krajské muzeum Cheb, galerie Karlovy Vary, galerie Cheb, pan Eugen Sobko, spisovatel malíř, paní Svozilová, spisovatelka, a další. Chebské muzeum zde představilo svoji kompletní knižní produkci, jejíž záběr je velmi široký. Máme veškerou naší produkci, která je velmi široká, máme tady samozřejmě novinky, to znamená poslední katalog Viliho Ruse, který je velmi dobře zpracována, je to vlastně věc, která takhle souborně o tom autorovi vyšla poprvé. Program letošního knihobraní nezapomněl ani na děti. Pro ty byla v předsálí Valštejnské obrazárny připravena výtvarná soutěž nazvaná Nemalujte čerta na zeď, přijďte ho namalovat do muzea. Řada zajímavých akcí se v průběhu celého dne uskutečnila také v samotné obrazárně. Dva odlišné pohledy na knihy tady ve svém komponovaném pořadu představili herec Chebského divadla Pavel Marek a student zdejšího gymnázia Jakub Otroubek. Jedním z vrcholů celého knihobraní pak bylo křeslo pro hosta se spisovatelem a publicistou Rudolfem Křesťanem, kterého zná veřejnost především jako autora stovek fejetonů. Nejčerstvější fejetony jsou vysílány v rozhlase na stanici Vltava, ale že se mě ptáte právě teď v podzimním čase, tak kolem 15. října vyjde moje úplně nejnovější knížka, která se jmenuje Kachna v bazénu. Kachna v bazénu se jmenuje proto, že všechny předchozí, nebo téměř většina těch předchozích, byla pojmenována po nějakém zvířeti. A u této knížky jsme nevěděli, jak by se měla jmenovat. A v dubnu letošního roku jsme se s manželkou koupali v bazénu v Praze v Podolí. A představte si, najednou se snesla z nebes do kachna. Přistála mezi ty plavající. To byl úžasný zázrak přírody uprostřed civilizace. Bohužel to skončilo tím, že šel kolem plavčík. A ta kachna odlétla pryč, zřejmě proto, že neměla vstupenku. Nová kniha Rudolfa Křesťana bude tradičně doplněna ilustracemi jeho manželky Magdy. Je to naše šestá spolupráce a především jsme rádi, že tady v západočeském regionu má právě teď výstavu. Je to výstava, která byla otevřena počátkem října v galerii, v muzeu ve Františkových lázních a tam jsou ilustrace z té mé zatím nejnovější knížky, která je teď v knihkupectvích, to je Podkovaná blecha a jsou tam už ilustrace z té knížky Kachna v bazénu.